Tak samozřejmě jsme rádi, že jsme vyhráli povinný 3 body, které se od nás čekali, když viděli jste sami, nebylo to úplně jednoduché, navíc to naše obléhání soupeře nevedlo ke kýženým brankám. Zaplať mám, že tam jedna spadla, povedená střela od Tondy Baráka a pěkný akce. Nicméně myslím si, že soupeř byl poctivě bránil. Navíc při ztrátě míče okamžitě přecházel při naší ztrátě míče do protiútoku a byl velice nebezpečný, takže u nás byla chyba, že jsme nepřidali druhou branku. Myslím si, že by třeba to bylo i potom vyšším rozdílem. Dneska jsme tady byli bez 5 hráčů, ty sestavy základní, tak nebylo to úplně ideální, ještě navíc se soupeřem, který bránil a my jsme ho museli dobývat, to je pro každý tým, to není jednoduchý, takže z tohohle pohledu a celý zápas to bylo o tom, jo, takže jak jsem říkal už v té první odpovědi, tak chyběl ten druhý gol. Martin Doležal, samozřejmě jsme se rozhodli pro něj, je to pohybově pracující útočník, který je vysoký, měl na hraně Patrika Šika v tomhletom pohledu. Nicméně nebylo to úplně ideální, ale myslím si, že jak už jsem i odpovídal dneska, že ty naše křídla, které jsme chtěli, aby hráli u něj, aby i on jim mohl sklepávat ty míče a dostávat je do hry, tak to tam trošku první poločas chybělo. Jinak si myslím, nechci teď hodnotit jednotlivce. Myslím si, že bylo důležité, že jsme vyhráli, získali 3 body a to, kdo byl větším přínosem nebo menším, si vyhodnotíme.